Preventivní akce zaměřená na používání bezpečnostních pásů a dodržování dalších povinností zejména řidičů kamionové a autobusové dopravy se konala na dálnici D8 ve směru od Ústí nad Labem na Německo. Policisté svedli vytipovaná vozidla na odpočívadlo, kde měli šoféři a spolujezdci možnost zažít pocit z nehody či si osvěžit zásady první pomoci. Takzvaný den pro kamiony se konal již po desáté. Tato akce má významně preventivní charakter. Nemá být prevencí proti nehodám, má být prevencí proti následkům. Prevence na možné následky spočívá zejména v tom, aby řidiči nákladních vozidel nebo komerční přepravy pochopili, že ty prvky pasivní bezpečnosti jsou úplně stejně důležité, jako když jezdí doma soukromě se svým osobním autem. A bezpečnostní pásy jsou jedním z prvků, který mohou eliminovat nějaký škodlivější následek. Akci pořádalo Krajské ředitelství policie České republiky Ústeckého kraje, dálniční oddělení Řehlovice, ve spolupráci s odborem dopravy a silničního hospodářství Krajského úřadu Ústeckého kraje. Ústecký kraj dlouhodobě spolupracuje nejenom s dopravní policií v Ústeckém kraji, ale i s BESIPem, respektive s Honzou Pechoutem. Je to z toho důvodu, abychom snížili tu rizikovost, která nyní v provozu je, nejenom z řidičů osobních aut, ale i řidičů nákladních vozidel, aby si uvědomili, jaký následky jsou, pokud to vozidlo opravdu nezvládají, můžou se dostat do problémů, můžou si vyzkoušet otoční simulátor, co se stane, když auto se převrátí a hlavně, aby si uvědomili, že to není žádná sranda, že to není jenom hra na počítače, že to je realita. Jak už zmínil Jaroslav Komínek, vybraní řidiči měli možnost sednout si do otočného simulátoru a simulátoru nárazu kamionu. Poskytla jej DVR, Německá rada pro bezpečnost silničního provozu. Náměstek hejtmana si oba simulátory osobně vyzkoušel. Tak tohle udělat ve stovce. Otočný simulátor mohou řidiči v Česku vidět a na vlastní kůži okusit pocit z převracejícího se kamionu opravdu výjimečně. Je to velice ojedinělá záležitost, protože jsou pouze dva v Evropě. Já si strašně cením, že jednou za rok zavítají sem právě na to místo a jindy a jinam do České republiky vlastně nezajíždí. Na jubilejní desátý ročník dorazil také šestinásobný vítěz Dakaru Karel Loprajs i s legendární Tatrou. No určitě v každém případě se poutat, protože mám to z vlastní zkušenosti vyzkoušené 6 kotrmelců s Tatrou a kdybych nebyl připoután, tak bych tady dneska nebyl. Na vážné následky havárií upozorňovali přítomné zdravotničtí záchranáři. Připomněli rovněž zásady první pomoci, která je u nehody důležitá. Rozhoduje totiž o přežití nebo úmrtí zraněných. Bohužel následky dopravních nehod, kde řidiči nebo spolujezdci jsou nepřipoutáni ve vozidle, jsou mnohdy právě fatální a smrtelná zranění, která pak nastupují, tak jsou nezměnitelná. I když podle zkušeností policistů jsou řidiči nákladních vozidel v otázce poutání poučenější a zodpovědnější, stále tak nečiní všichni. Poutají se ve větší míře, ale máme tady i dopravní nehody, kdy tady kamionák přišel o život právě proto, že nebyl připoutaný. Tak nezapomeňte, po usednutí do vozu si zapněte bezpečnostní pás, ať již sedíte v osobáku, autobusu nebo kamionu. Jezdit bez připoutání není frajeřina, ale nebezpečný hazard.